to spíš fakt tady ke kůře, ono to letí, to vyletí 2 metry, 3 metry vysoko, a nevím. Musíme si opla, uděláme hopla. Pálím. Ne, mě zabilo. Protože dej to za rohkami, já nevidím mu. Ne, dej to dál. Zdrháš, vole, já jsem to Daleko. Točíš? Jo, jo. Tak to je krásný ten oplovej Martine. To je možný, no. Dáme ještě jeden? Ale já na ten megaňácký prdím. To necháme až to, teda Baluovi, protože jsem mu to slíbil. Moká si ušla dovnitř. Toto je airbag spolujezdce z Fordu Escorda. Můžu, jo? Hele, díky. Ty to leží. Ono to třeba pomůže, ale teď se z toho čoudí nové ze zadu. To je takový ten plyn, to je takový ten prášek. Ne, to je ten, ty spaliny z z těch pyropatů. Jak se jmenoval ten film, jak měl tu 100? 120 to byla a byl to akce Kulovej blesk. Kulovej blesk, akce Kulovej blesk. No, a pak ještě v jednom, jak mu vozil ty panáky z Vizovic. No, ten vlák, no. To ti prdne, vás natáčí furt. Ty si vem to ti prdne venku, ale pamatuješ, jak jsme zachraňovali v Ústí, tak to bouchlo v autě, tam nebylo vidět v tom autě. No, tam byla normálně dlouhá. To bylo hrozný.